Jaká byla třeba nejvyšší nabídka, kolik ti nabídli za sex? Ježíš, jakože stovky tisíc mi ty lidi nabízeli. Fakt jakože, nebo to se i třeba jako lidi tady z českého showbiznesu se mi stalo, že mi napsali, že jsou třeba ahoj Lucko, my jsme teďka v Praze, nešla bys jako tady se mnou a s mým kamarádem do trojky, nabízíme ti tady třeba 160 tisíc, tak jsem byla taková, si děláte Jakože srandu. nějaký opravdu regulárně známá osobnost. Můžeš prozradit, asi nebudeš ti prozradit jméno, ale z jakého odvětví? Taky nebudu prozrazovat radši. Jako byl to svět influencerů, nebo to byl naopak svět jako zpěváků, herců? Svět influencerů, ale jakože hodně velký jména, takže já nebudu to prozrazovat, teda jako chci být furt nějaká diskrétní, ale tohle bylo teda úplně mimo práci, že mi vyloženě psali na Instagram, ale že mi takhle jako nabízeli to, že Lucko, my vidíme, že děláš tohle práci, nechtěla bys tady se mnou a s kámošem za 160 tisíc tohle. Tak jsem byla taková, jako ať už mi nepíšou, že mě to urazilo, že nejsem prostě tady nějaká holka, co spí s někým za peníze a jako šílený, co se a pak jako byly, tak 260 ti dáme a já jsem byla, to ono se to ještě zvyšovalo. No, jakože šílený, co si ty lidi, jako já s to mám fakt srandu, jako co jsou si ty lidi schopní dovolit. Fakt mi to přijde vtipný.